Dobrý večer vám všem, přátelé, kteří jste se rozhodli zúčastnit se naší druhé televizní sešlosti, ať už tím, že jste přišli sem do bruselského pavilonu Parku kultury a oddechu Julia Fučíka, a nebo tím, že jste si na svých přijímačích zvolili právě tento první program a ne některý jiný. Namátkou uvádím třeba druhý. Měl bych pravděpodobně hned na začátku říct, že jako náš příspěvek do takové té diskuze televizní playback ano či ne, zní dnes ne. My dneska budeme hrát živě všechny ano. Písničky, ano. Ano, živě. Ano, ne. Budeme hrát živě, což ale ostatně poznáte určitě podle toho, že by bylo divné, kdyby se nám do té muziky nevloudil onen hluboce lidský element, zvaný cizím slovem též kicks. My jsme si posledně říkali, že slovo sešlost nebudeme odvozovat od slova sejíti, nejprve sejíti se a setrvati na chvíli v poklidu. Poklid je krásné slovo, které už se málo kdy používá, pač podaří-li se nám v této uřícené době dostat se vůbec do klidu, tak víme, že po tom klidu následuje zase fofr, kde jsou ty časy, kdy se nám podařilo po klidu ještě setrvati v poklidu, že jo? Takže se o to zkusíme pokusit dneska, to je taky hezky, zkusíme se o to pokusit. Kromě hostů, které jsem si na dnešní večer pozval, by k tomu poklidu měl přispět i estetický zážitek s určitým organizačním podcílem. Dovolte, abych vám představil naši hostesku Boženku. Boženko, tak to je Boženka, je naše hosteska Boženka. Dobrý večer. Já vám, Boženko, blahopřeju k ušetřenému materiálu. Zůstaňte, kdybyste se mohla držet takhle jenom na téhle tý čáře, abyste nechodila zkrátka úplně na kraji jeviště, jo? Abych nespadla. To ne, aby nespadli ti páni tady v druhé řadě spíš. Víte, ale co je zajímavé, že vlastně hosteska je jediné slovo ženského rodu odvozené od mužského host. Že jo, neexistuje hostka, hostyně, hostorka, hostie, neexistuje nic. A přitom ta hostka vlastně se musí starat o toho hosta, že jo? I když vlastně pocházejí z rovnoprávného gramatického kořena. Já to vidím jako nerovnoprávné, jako nespravedlnost. Boženko, ale Boženko, pojďte sem. Boženko, nevadí vám, že jste tady hosteskou? Ne, naopak. Co jsme probírali už minule, že opak nevadí je vadí, takže vám to vadí? Ne, naopak. Ano, tak to jsem rád, no. Boženka bude hostům na jevišti tady nabízet kafe nebo čaj a protože vás je tady v hledišti víc, tak pro vás má Boženka něco daleko lepšího. Ještě. Ano, vážení přátelé, na vás se bude Boženka usmívat. Ano, tak. Cože? Já slyším, já jenom říkám, cože? Nemáme kafe. Cože? Boženko, to cože v tomto případě není žádost o opakované sdělení, nýbrž citoslovce údivu, jo? Cože volám, jako se normálně volá inu, nebo kakra není. Holte, nebo tu máš čerte krompáč, tak já volám, cože? Kafe není. Tak jinak, jak to? Tu výjimku nám nepovolili. No tak ale to je smůla teda. Máme přešvihnutý konto kafe. To já vím, že máme přešvihnutý konto kafe, ale na položce Petit Beure, pokud já vím, máme ještě 16 korun a z položky Tatranky Miňonky jsme nečerpali vůbec. A to je 8 kaček, to znamená dohromady 24 korun, to jsou dva balíčky kafe a my nemáme nic, no co budeme dělat, Boženko? Já nevím. No já nevím, kdo to má vědět? Já. Boženko, my to uděláme takhle. Já už to vím, všimněte si. Helejte, představte si, že vy jste host, máte to? Ano. A já jsem vy, jo? Máte to? Tak to nemám. Boženko, ty to zas... Přece nemůže být ta komplikovaná představa, Boženko. Ty to není tak... Hele, tak si představte, nebo půjčte mi tu vaši pidi sukni, nebo co to je, ať vám to dolí třeba. Co je, Boženko? Já jsem si vás představila v té sukni. S zulíkama. Hele, no, tak... Boženko, nesmíme to přehánět zase tu představu. Představíme si teoreticky, tak to máme, jo? Vy jste host a... Já jsem vy. Vy jste já, jo? A já se vás ptám teď jako Boženka, se vás ptám. A dávajte pozor, jak máte reagovat. Dáte si kafe nebo čaj? Čaj. Aha, to by bylo v pořádku. Čaj máme, ale teď řekněte kafe, jo? Kafe. Ne teď, až se zeptám, jo? A dávajte pozor, jak máte reagovat, ano? Jo, tak pozor, já se ptám, já jsem Boženka. Dáte si čaj nebo kafe? Kafe.
Nevadí, dostanete čaj. Rozumíte tomu? To je tak elegantní, že tomu vyrazí to kafe z ruky normálně. On řekne, chci kafe, a řekne, nevadí, dostanete čaj, no. Máte pocit, že jsem to nevymyslel moc chytře, jak se tak na vás dívám, co? Nevadí, dostanete čaj. No a co když ale oni se naštvou vlastně teď? Nevadí, dostanou čaj. Je, Boženko, to se dá použít po každý. To se dá použít skoro vždycky, že jo? Boženko, my jsme teď vymysleli univerzální bonmot, který se dá použít... Jo, vy zase nevíte, co je to bonmot, co? Nevadí, dostanu čaj. Ono to funguje. Ono to bude fungovat. Bezvadný. No a já bych představil první hosty, kteří se vlastně už představili sami písničkou. Je to skupina, se kterou jsem v Praze vlastně začínal prakticky, kamarádi, s kterými se známe. Jsme prožili 5 let, skupina, která se jmenuje 5 krásných let, musím říct, jsou to kamarádi. Každého z nich já znám dokonale jako své... Co to mám za boty? No prostě jsou to chlapci, kteří jsou ze skupina, která se jmenuje Plavci. Plavci. Dobrý večer. Ano. Ano, já děkuju tady tomu takhle... Nekudovi. Nekudovi. Nekudovi za milé přijetí. No my už se teď tak často nevidíme, že jo, ale já to můžu teda říct, že... Luďku, ty ses člověče nezměnil. Ne, ale vy mi lichotíte, chlapci, přece ne, jenom... Jako, že ses nezměnil. Jo, no, to... Už to zas taková lichotka není, teda. Já bych to upřesnil. Je pravda, že jsme spolu prožili 5 krásných let, že gramofonové desky jsme spolu natáčeli, spoustu taškařic v televizi jsme taky udělali. Ale Luďku, ta kapela, s kterou si začínal, to nemůžeme být my. Jak to? No my jsme v 30. letech ještě nehráli. No vidíte, navzdory všem drbům, že se máme pořád rádi, že jsme pořád kamarádi. Víš co, Luďku, pojď.